Nedaleko Las Vegas jsme potkali v poušti stádo divoce žijících oslů. Je ale pravda, že s oslem to není vůbec jednoduché. Když se mu chce, tak dokáže i klusat docela slušným tempem, když se mu ale naopak nechce, tak se prostě zastaví a vy se můžete třeba stavět na hlavu, ale on se prostě nehne. Takže jsme strávili skoro celé odpoledne přemlouváním osla, ať se pohne.